Ježíši, co to je? Tak tady nikdo není. Co to padá za hovna? Tak to je insane zlatá lokace. Zdravím. Jak za 1000 bytů, čo? Ne. Čau, Ramadí. Pičo! Nějak žít pušuje! Kamo! Co to je za NPCčko, kurva? Zapomněl, že mám 0 bodů v arenách. Jsem očekal, že dostanu cest. Je tohle dobrý? Mag 10. Však ho nemám marklýho, ale kamo, jak jako funguje ten upgrade vyjebanej? To je totální bait? Dog shit. To je hovno ležet. Edit. Edit. Co to je za damage, kurva? Hovno vyjebaný. Počkej, on má... Se předávku. Já nevím, oni dají kamo prostě půlpu do late game arena, ale nepřidají sem proč jako. To je zasračko legit. A ty upgrade jako nefungují v arenách? Dostal jsem se upgrade, že když někoho hitnu, tak mám marklýho a dostal jsem ho marklýho neměl. Ok, jde se tou staminou, hop. Oni ho vyžere. Aha, co měl prostě, ale ne. Kamo, jděte do piči! Jo, tak tohle piče zabí se ležet. Já ti pek dostane full pizza, ale je lepší že mě. Vyjebaná stračka. Balvan. Hop. Čau, Alexi. To se stalo i Patrikovi minulý, když došel, já nevím co to je. Ale ono se to všechno vrátí pak do toho, do normálu. Myslím. Doufám. To někdo staví nahoru, kámo. Už bys to dělal. Už bys to nepodkopal, prosím. Kvůli tomu misu skapal. Komu jiný mu dali? Ale jako loot vole mám docela najetý. Počkej, když budu padat na zem, můžu použít to kladivo. Počkej, ne, zóna tam mala. Lepší, to je to stejno.
Byl freakel, kdyby si měl všem dřív a maky. Můžu vzít dvě? Můžu, ne, to se nastakuje, myslím. Samozřejmě nikde, že jo? Už takhle jenom jedat směr. No, tak tohle bankrollka, co na fight. Kamu, co si děláš? No tak to mě legit pojet. No dojebal! Nula, kámo. Vyjebano. Tahle je lepší, jo, říká to Thunder. Dobrý, tak by to měl být free win. To byl pan... Nikdo víc annoying než tenhle týpek už tady po mně nebude. Kamu se si děláš legit piču, že v těch mojich buildech někdo je? Prostě jaký kokot, kamo, čupí ve dřevě rozbitým. Boost funded. Kamo, pět splashů. To piči. Se na čau lakě, dík za 30 měsíců. Tak to zále docela vybrejnil týpku. On jede na zónu. Ne, není, on může jít spotka. Ale stejně jede na zónu. Ne, není, on tam má zónu, kámo. Zipline je vyjebaná. No jako GG's, já tam toho skákat nebudu. Já se tady securenu to W.
Na koho GG, no. Počkej, odskočil do toho. Je dobrý timing.